Tak, přece jenom ještě na počtvrté. Tady jsme kousek od kulturního domu ve Václavově. A sedím tu u kaple svaté Anežky. Ve výhledu je Moravkův kříž. Vlastně soutok Svébovského potoka s potokem Nemilkou. Václav je taky významný tím, že je zde Václavovský kulturní podzim. Vlastně už tradiční festival divadelních souborů, tedy ochotnických divadelních souborů. To je taková malá dědinka. V roce 2009 se píše, že měla 220 obyvatel. Kolik je to přesně, teď to nevím. A taková skromná dědinka má velký a významný divadlo. Taky vlastně kapli svaté Anežky, kterou vlastně udělal nebo znovu postavil divadelní soubor Václav a svěčil olomoucký biskup Josef Hrdlička. Se můžeme podívat i dovnitř, jak to vypadá vlastně. Jak vypadá svatá Anežka. Tak. Takže to můj takový vrcholný bod poutě Antiochie, kterou jsem si tak soukromně udělal, jakoby doma. Ještě mě čeká cesta domů a než dojdu domů, tak ještě mám desátek za Antiochii a také růženec k Božímu milosrdenství. A to už je teď už opravdu všechno.